Opět se vracím s novým modelem a tentokrát to bude Messerschmitt 109 ve švýcarských barvách. Opět jsem zvolil stavebnici od Airfixu, ale tentokrát není moc kvalitní a model půjde spíše jenom do vitrinky. Kvalitnější stavebnici pak dělá AZ model, z které jsem následně čerpal barevné schéma. Už rutinně vystřihnu díly z rámečku, začistím a slepím. Kokpit od Airfixu není příliš kvalitní, proto jsem se rozhodl použít figurku. Tak ta taktéž není kvalitní a použil jsem figurky od firmy Revell. Dobrým pomocníkem pro pevný spoj trupů používám količky na prádlo. Figurku namaluji barvami Life Color. Moc detailní barvy nemusíme, stejně nebude v kokpitu vidět. Tentokrát jsem musel použít trochu více tmelu, jelikož díly nebyly moc přesné, občas se objevovaly propadliny, které bylo nutné všechny zatmelit. Na vykrytí čiré kabiny používám krycí pásku Tamiya. Ostrým skalpelem následně vyřežu tvar okýnka. Suchý tmel přebrousím smírkovým papírem o zrnitosti 500.
Surfacerem ve spreji následně sjednotím celý povrch modelu. Křídel je příliš vádní, proto jsem ho vylepšil onitováním. Používám na to onitovací kolečko a podle vykresu lze jednoduše naznačit nity. Barevné schéma ze stavnice AZ Model. A konečně barvení. Na spodní plochy jsem si namíchal odstín z několika barev. Teďka nabarvím bílý podklad pro švýcarské označení. Následně bílou vymaskuji a nastříkám červenou. Pokud používáme masky, jako v tomto případě, je důležité barvu nanášet ve velmi tenké vrstvě. Barva by jinak vytvořila schod mezi vykrytou částí a maskou. Ostatní kříže už jsem nemaskoval, protože ve stavnici RFX byly obtisky. Po pečlivém usazení obtisku je jej zjemním přípravkem Mr. Mark Softer od Ganze. Po smíchání dvou olejových barev umbra palena a černá, které následně zapustím do celého povrchu a po uschnutí setřu hadříkem. Jedním z posledních kroků na modelu byly pigmenty, pomocí kterých jsem naznačil zaprášení kol a začmouzení od výfukových spodin a zbraní. Doufám, že se vám video líbilo a snad brzy nashledanou. Hotový model může vypadat nějak takto.